hrozně moc závěru a že chudák ten, kdo se na to vůbec bude někdy dívat. Čau. Adla, zdravím tady z cesty. Můj táta vždycky má mě, jo, víte, já musela být strašně. Bartoševo dnes skolil chlast, tak jsem musela nechat skolit vlakem a takovýhle kece. Zčetla, větě Bartošovi jsem měla rozjet kariéru. A Bartošová zase chtěla zakusit studentský život, tak šla přespat na kole. Všichni ne. A bydlela jsem tady 1 rok svého života. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Na Láďo, jestli ti někdy budeš si pouštět, Láďa má Facebook, Láďo, jestli si to budeš někdy pouštět. Láďa má Facebook? Já se Máš ho přátelí? No jasně. Furt lajkuje. Hele, každý like od táty. Veď Láďo, že mi dáváš na všechno lajky. Tak zdravíčko. Adel, pověz něco o tom vínu. Toto víno pochází z Láďova archívu. Riesling Hele, natáčej mě. Já nejsem hermafrodit. Jo, Juan, to je ten z toho herectví. Víš, říkám, ne, to není ten z toho herectví. To je ten, co chce jít na herectví. Juane, promiň. To jsou fakta. Juane, to jsou fakta. Pane, přijeď. Fakta bolí. Juanu, že ne. To tak dobré hezky. Tak tohle bolí ještě víc, jako Juane. Ne. Tak co? No a co? Teďka budeš natočený jakýž humus z mrkví. To je strašný humus. Já doufám, že tady pak budou nějaký Číňané. Já mám ještě. Tady Číňané? No, Jsou to Číňané? já jsem jako sámoška, jako já. Tak všichni čekají. Láďo, já nekouřím, to se ti jenom zdá. Juan nebere telefon. Přece jenom není zvyklý na toto vyzvánění, že? Já nevím, jsem každá chutná stejně. Každá chutná úplně stejně, tak to je jenom barvivo. Dobrý den, vy tam nemáte někde po ruce Juana? Už vyrazil a vyrazil za náma? A ty musíš být lebo mi tě mámou dávalo dobře. Já mám v Praze 3 domy studenou. Nedám ti, má milá, ani jedinou. Nebo se vůbec Zpívejte všichni. jak voda a smrti je já, kterou lásky ví a Míša se vysměje. Hallelujah, the other kids with the plumbed out kids like me and be less like you. Dum dum da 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 dum, da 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 dum, da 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 da. K Vánocům mi kupovali do maniky, co jsem ale vědět chtěl, to nevyčet jsem z nich. Nikdy jsem se nedozvěděl, jak se hlídají krávy. Vy se v komnatách akrobati.
No jasně. Dáváme si choceně hezký jogurky, jelikož jsme pořádně zamícháš, ono je to dole, víš, ty brusníky, takže to chceš hezky Mňam, Adel, dobrá volba. Jo. Jakože fakt, jo. Jakože se možná pokákám, nebo tak, ale krásná smetanová struktura, jdu na to. Ty kráso. To hustý, ty jo. Sama se vypadá pracovat. No jasně. Dále s krajíc chleba. Tak počkejte, nejdu. Vojta je barbína. A má růžový deštník. Tak to si opravdu zahrajeme, ale na paní Co má se napravil nějaký pravíčko. A vymýšlela přesně ty otázky. A znáte aboreček, abore. Bureček, jasný zrak, jiskra foku, rychlý úsly mozkový. Čímže dneska osilní jako dneska osloví. Opět 100% opět 100% jasný favo salonu a betlu super bojovník. Všude víc, všude díl, všude líp. Já snad mám dost sil, bych ho zbrojil. Páč von, vteřinu od vteřiny, minutu po minutě, hodinu od hodiny. Taka fraják dávat krutě, kecá ti do života víc než lidřek. Je to boreček, jo. A boreček, jo. A boreček, jo. A boreček, jo. Jestli chci vidět. Tak si už taková. Chci jí dát dost jako by to, někam na charitu. A někam prodal jsem jí na charitu. Že jsem potom, co jsem přestala být emo, že jsem jí nenosila, takže jsem jí měla asi tak dvakrát, protože už šel trapný. Ty vás měla emo Já jsem jí taky ty fotky, jako. jako fakt. A měla jsi takhle tu patku a taky Já ty fotky ještě mám. A třeba jsem se fotila u dveří s plagátem Mikem jako romance. A určitě si poslouchej. Vojta řekla, že není hezký. Dneska. A to je jedno, ale řekl. V našem malém kolektivu teď kolují nějaké drby. Jo, a nikdo nevíme, jako, co se děje. Bolí mě bříško. Tak počkej. Alkoholové bříško. Doběhnou. Oj, Mikel, pojď! Jak se to Mikel! Jeho vlastně... Pane, to bude zase něco. A vývoj té postavy je vlastně zachycen velmi zkráceně. Nějaké otázky doplňující? Se stotožňujete s tou roli, nebo... Ne, tak samozřejmě se vždycky stotožňuji s každou roli. Jo. Jsou role, ve kterých je těžší najít nějaké paralely. Tak. Ale zrovna tato role mi umožňuje celou řadu. Jo. Tak dáme, to je, myslím, náš cíl. Ano. Labyrint světa a ráj srdce. Bravo. To je on, ale já se ho bojím. Hrozně creepy man. Se to byl takový divný týpek, prostě. A já mu děkuji. No, je to tak. No prostě je to zavřený, jako Venco se nás sem přitáhl, bla, keci labyrint. Dělám legraci. To už je taková naše... Jakoby klasika, není to nic překvapivého. Mohli jsme se jakoby kouknout, jestli tam mají vůbec otevřený. Jako, to je podívej, že tam píšou, že to je od prvního května otevřený a... Od května jsou to jenom víkendy, Mikejlo. Jenom víkendy. A jo. Aha. Mikejlinko, ty ten červen, září, ale nevím proč, víkendy, já myslela, červen, srpen, denně. Já myslela, že tam jako vypsali. Každý víkend. Je to možný, na mě to taky žádný. Nevím, jestli přečíst. Míšo. Nevím, jo, to jsem takže mají Facebook. No, ale ohlášené hromadné výpravy jsou možné mimo otvírací Jo, dny. ty tvoje pokusy. Ale Nasrat, potom nastačit. A co? Ne, ideální cesta. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world I'm turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't
mám alergii, až se budeš dívat na tohle video, jo? Vaříme. Ne, ale to se mohlo úplně jakoby zacyklit, že jo? No mohlo, no. To by byl strašný paradox a úplně... Ne, tak oni to mají asi vypočtený, že by to nešlo, že? Asi jo. Že to není dělat. Tak na zdraví. Třeba nerozděluji. Na zdraví. Tady mám třetinku pocně, tak... Jako já, když jsem byla menší, že, tak moje rodiče mě vzali fakt všude po té republice. A já si to nepamatuju, vždycky někam přijdu, říkám, jo, tady jsem byla. A přijdu do Chocně a tady je poprvé asi tak v životě, co si říkám, jo, tady jsem byla, protože jsem nebyla. To mě na tom hrozně baví, že jsem někde, kde jsem nikdy nebyla, protože už jsem snad byla asi všude. Adel, řekni nám, co děláš k jídlu? Obloženou mísu, která Tak bude se na na ní talíři. kouknem. Obložená mísa, která bude na talíři, leč nevadí. Bude stále obložený Je to talíř. kuřecí šunka? Yes. To, co jsme nějak snídaní. Jinak pijeme braník. Problém je, že já pak stejně to, kde takhle já kecám nějaký blbosti, tak vystříhám, že jo, tak tam vůbec nikam nedám. To ne, tohle co bys právě měl někam dát. Konečně budeš na tom videu i ty. Jo, no, jo, tak já tam dám jenom jeden záběr. No, tak jinak braník nám točí v deštníku, že? No, to je pravda. No, a přichází Adélka. Není to Red Hot Chili Peppers? How long will I slide or separate my side? I don't believe it's been slitting my throat. It's all I ever heard your voice through a photograph. I thought that I've been brought up the past. Once you know you can never go back, I gotta take it on the other side. Centuries are what it meant to me. A cemetery where I marry the sea. A stranger thing that never changed my mind. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. How long will I slide? Separate my side. I don't believe it's been slitting my throat. It's all I ever pour my life into a paper cup. The ashes Ale hovno, Jirka, kde jste bydlel? Ne, vážně, jako by tak jak se ani nevíš. Struhářov, Jirko! Jo, takže do Struhářov. Ale chci říct, že na jednu stranu sex je jakoby hrozně velká část toho vztahu. Ale na druhou jakoby to s někým spát neznamená, že ho máš jakoby... Taky já nepiju. To fakt nenatáčej ven, co prosím. A asi o tom nevíš. Co ti hádá, že to je hodně důležitý? Jsou mi peníze, hele. Ne, že ti hádá Ne. život v zahraničí. Vůbec nebudeš někde tady. To bylo nějaký Birkenau. Cože? Ne, to No, to hádá žít, no. jsem tábor během druhé světové války, no. A na pozdější dobu tě čeká nějaké pomluvy. Tak to je vždycky. To jsou dozorci určitě. Budeš mít problém je, že někdo se bude pokoušet Co? zničit nějaký vztah, nemusí to být ani partnerský vztah, ale třeba i přátelský, že někdo Podle bude mě také nefunguje ty karty. Vojta. Je úplně těsně. A tohle je Voldemortova armáda. Jo, dobře, ano. A tady A Harry, tohle je Bellatrix. Takže, Ron Weasley toto. jo, no, takže Harry má za sebou brejle teda. Jo, abyste ho poznali.
No boje s Tome, Voldemortem, že? ty nevíš, co je láska. Potré, ty umřeš. Au, kurva! No a pak na sebe vyšloužil kouzlo. Expelliarmus. Sračka. A voda je dobrá. No Expelliarmus to je jenom s tou hůlkou. No teď jo, a teď se spojíš, jo. No spojí se ale to až u Abracadabra. A jak to vypadá? Jo, on řekne No tady Abracadabra. se spojí. A pak spolu někam letěj. Jo, a zatím Ron. No padaj A spolu. zatím Ron jde sám proti smrtědům. No to je protože chce pravda. ukázat svou lásku Hermione. A smrtědi. Sektum sempra a zabijou Rona. Nezabil. Banánové placičky. Ok, Rozmačkáš děláš jeden banán, nějak. dáš tam 3 lžíce kokosu a 2 vejce. Jo, Ron je mrtvej. Ne. A Hermiona, protože je vychytrala piča, tak se přidá na stranu a už zmrdědu a už ji nepozná. No počkej. Sisi zemřela tak, že do ní píchli pilník, který měl tvar trojuhelníku. Já jsem si myslela, že to byl pilník na nechty, ale nebyl. No a píchli do ní ten pilník a protože měla ten korzet, tak její služebná udělala největší chybu v tom, že jí ten korzet roztentovala. A proto samozřejmě si umřela, ale ještě jakoby šla s tím pilníkem, šla, protože znáte z Berlína, šla. Ne, tak to tě musel opravdu, nešla s tím pilníkem. Ne, bez pilníku, on do ní píchnul a vytáhnul. To jste řekla. Ale to je jedno, Vojto. Není. Ty falšuješ dějiny. Falšuješ dějiny. Nekouřím ani nepiju. A sexuálně nežiju. To můžu potvrdit.